nového videa a my si dneska ukážeme, jak stáhnout Minecraft Story Mode. Půjdeme na stránku games.mob.org, klidně si to stáhněte, jestli si to chcete obsat. Dáme hned to první. Tak. No a tady napíšeme, že to, co chceme stáhnout, třeba Minecraft Story Mode. Minecraft Story Mode, tak. No, tady to prostě, že jo, a že jo. Hele, tady máme i geometrii, i Vice City. To je tady, jo. No, pak si ještě něco stáhnu. Tak, dá to tady. Download, a tady jsou ty hry. Tak, vy můžete dát. Všechno je stejný. Teď dáte to druhé. Joj, to druhé. Tak, ono se začne stahovat. Tady také to druhé. Tak. Já to zatím stopnu, takže čau. Takže jo, už se mi to stáhlo a my se můžeme jít na to kouknout, takže půjdeme za archivu poprvé. Koukneme se, kde se na to stáhlo, že ano. Yes! Tak dáme zobrazit. Nejdřív prostě dáme to, kde se na to stáhlo a tady máme, já jsem si to všechno vymazala, aby to bylo vylepšenější. Tak tady máte ty dvě aplikace, co jste šáhli, jedna je ta aplikace, jedna je ta data, takže otevřete si ty data, dáte zobrazit, tak dáte to zelené, tak dáte kopírovat, tak a vy teďka půjdete do Android, OBB a vložíte pořádně na kolena, je. Pořádně na kolena. Tak já to tady tak teďka vidíte, že už jsem si to sem přesunul, je to tady to. Tak. No a my teďka už jenom nainstalujeme Minecraft Story Mode. Otevřít dáte, no a nebo tam budete mít instalovat, takže já to střihnu, až se mi to instaluje, tak řeknu. Nebo já to nechám běžet. Tak a teďka, jestli jsme všechno udělali, jak jsme měli, což já nevím, tak dáme otevřít. Prosím, ať to není fail. Oh my god! Jo, jde to! Máme Minecraft Story Mode! Haleluja! Wow, tak s tou udělám zase nějaký let's play. Takže já vám děkuji za sledování toho videa a čau!